Já. Asi já. Myslím si, že kapitán Homola. Asi Radim Záruba, si myslím. Honza Homola. Asi Honza Homola. Trenér. Asi já. Daniel. Co, jaký finál? Před jakým? Jako? Finále s Chodinou teďka. Jo, finále poháru jako. Já si myslím, že v podstatě všichni, protože je to finále na jeden zápas. Homoláč určitě. Tak asi trenér David Frič. Asi taky Honza Křeme, no, ten vždycky mi poradí. Slamák. Radim Záruba. Daniel. Radim Záruba. Možná já budu dávat rady spoluhráčům. Máma. Asi babička a děda. No, myslím, že rodina a kamaráči. Táta. Tak já bych řekl, že asi tým a kamarádi. Asi manželka. To nevím. To je v podstatě asi jedno. Takže možná všetci. Doufám. Já doufám, že všichni, aby to vedlo ke gólu. Daniel. Radim Záruba. David Jošt. Tak asi Radim Záruba. Dva. Tak chtěl bych dva. Tak tři. Snad jeden. Přál bych si vítěznej. Myslím si, že nervózně. Úplně normálně, jako každý jiný zápas to bude. Úplně normálně, jako vždycky. Úplně v pohodě. A v pohodě. Aspoň doufám, že se vysvím paní. 2-1 vítězství Slávy. Věřím, že 2-1 vyhráme. Vyhráme 3-1. No, když dám 3 goly, tak 3-2. 2-1 pro Slávy. Slávy vyhraje. Silný a energický sportovní zážitek vám přeje tradiční výrobce spotřebních baterií Varta. Kdo bude nejvíc nervózní? Počkej, můžeme to vzít úplně znova. Co, jaký finál? Před jakým? Jako? Finále s Chodinou teďka. Jo, finále poháru jako. Já to jsem vůbec nepochopil. Já myslím Final Four, že se chcete bavit. To je dát. To je dát. No, tak znova.